Jak říkají jeho soupeři, Davide o level jinde, toho porazit nejde. V sezóně se to podařilo jen na prvním klání Marku Mempérovi, ale pak už jezdec s jedničkou na stroji sbíral samá první místa. Do závodů nastupoval soustředěný stejně jako na mistrovství Evropy či světa, protože každé šlápnutí může znamenat body dolů. Na domácí scéně získal všechny tituly, které mohl, včetně zmiňované soutěže družstev. Úspěšný je nejen na české půdě, ale také za hranicemi, kde už letos závodí a David začal skvěle. Na mistrovství Španělska v lednu zajel celou soutěž bez trestného bodu a suverénně zvítězil. Loni na otázku, zda se mu splnila jeho předsevzetí, odpověděl takto. Určitě splnila, protože jenom jeden závod jsem nevyhrál, což mě až tolik nemrzí, protože jsem udělal mistra České republiky v juniorech i v hlavní kategorii, takže tady v českém šampionátu jen spokojenost. Když to vemu na mistrovství světa, tak tam jsme neměli tak dobrý začátek, v Japonsku se mi tak nezadařilo, potom byly další závody jako Andorra, Itálie, tam se mi povedly zajet skvělé výsledky, 8., 9. místo, takže v top 10 úplná paráda. A vlastně celou sezónu jsem motal kolem té top 15, top 10, takže to jsem byl rád. V celkovém umístění jsem skončil 18. Tam to bylo fakt o bodíky, takže budu doufat, že příští rok to bude ještě o něco lepší. Tak to bylo ohlédnutí za uplynulou sezónou. První letošní závod se jede o víkendu 19. a 20. dubna v Lumu Čížovec na Mořině. No a k ohlédnutí za minulou sezónou patří i náš dnešní host, kterým není nikdo jiný než mistr republiky v trialu David Fabián. Davide, přeji krásný den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak teď s odstupem času hodnotíte tu sezónu roku 2024? Tak hodnotím ji kladně, protože se mi podařilo vlastně všechny moje cíle naplnit, které jsem si dal do té sezóny 2024, takže jenom s úspěchem a s kladným hodnocením. My jsme se tady věnovali domácímu českému mistráku. Ten, můžu říct, je pro vás už relativně lehký. Jaké jsou ambice ve světě, ve kterém budete letos startovat? Tak v této nové sezóně, kde budu startovat, jak jste řekl, v mistrovství světa, tak jsou ambice do top 10. Rád by jsem byl celkově v top 10. Samozřejmě ta konkurence je tam obrovská, okolo 50 jezdců, takže to bude náročné, ale chtěl bych být v té top 10. Zimu trávíte převážně ve Španělsku. Proč právě tam a co všechno tam děláte? Tak ve Španělsku tam vlastně je to kolébka toho našeho sportu. Samozřejmě během zimy tam jsou všichni moji soupeři, spoustu národností a ty podmínky hlavně pro ten sport tam jsou úžasné, protože se tam dá všude jezdit. Jsou tam přírodní i indoorové tratě, kde vlastně můžu trénovat celou zimu a to počasí je tam stabilní, takže pro ten sport úplně parádní. Ze soustředění ve Španělsku se náš dnešní host stihl vrátit do České republiky, aby se zúčastnil oslavy 80. narozenin svého dědečka, bývalého výborného motokrosaře Miroslava Lisého. Sešla se tam celá závodnická rodina. Dědou dnešního hosta Davida Fabiána je Miroslav Lisý starší, který oslavil nedávno 80. narozeniny. Miroslave, jaké to je sledovat vlastně celou vaši sportovní rodinu? No, je to radost. Má člověk vlastně pro co žít. Je to od mýho syna, pokračovatel od mý dcery, de facto David, a ten mi dělá velikou radost. Vy sám jste jezdil motocross, váš syn a vlastně i váš vnuk se věnuje hlavně trialu. Čím to je? No, díky tomu, že já jsem si prožil v tom motocrossu spoustu úrazů, spoustu odříkání a takového toho těžkého sportování v cumlu nebo v skrumážích, tak jsem mladýho nechtěl přivést do toho, ale do takového toho individuálního sportu, kde jede sám na sebe. Dá se říct, že triál je takovým tím podhoubím a kdo umí na triálové motorce, že by pak měl umět na všech možných motorkách závodních? V podstatě je to pravda, protože vlastně ve všech druzích toho motocyklového sportu jde ta stabilita, ta rovnováha a to, co prostě se umí s triálovou motorkou zužitkovat za každý situace potom. Měl byste třeba pro začínající adepty motocyklového sportu nějakou radu, která by byla univerzální, která platila v dobách, kdy vy jste závodil a která platí i nadále?
nadšení, cílevědomost, houževnatost, vytrvalost a píly. Neskutečnou píly, protože všechny tyhle sporty motocykly obnášejí vlastně trénovat a dřít a dřít a dřít. Na oslavách 80 Miroslava Lisého staršího nemohl chybět ani jeho syn Miroslav Lisý mladší, který vlastně byl u toho, že se rodina Lisých přesunula z motokrosu na triál. Proč? Tak táta vždycky od malinka mě bral na závody, ale říkal, hele, ty se nebudeš takhle lámat kosti jako já, dáme něco bezpečnějšího a v 80. letech vlastně začal dělat takového trenéra bratránkům. Já jsem začal jezdit s nima na závody a tak nějak mi to chytlo a ve 13 od cyklotriálu už jsme skočili do triálu a od té doby už to šlo jak po másle. Je triál stále srdeční disciplínou, i když ho neděláte aktivně? Samozřejmě jsem nezanevřel, je to furt sport číslo 1 pro mě. Sleduju neustále závody, jak samozřejmě světové špičky, tak i mýho synovce. Takže určitě triál je pro mě sport číslo 1. Nicméně já ty motorky prostě mám rád od piky, od úplně toho motokrosu až po silniční závody, takže jsem takovým prostě motorkářským nadšencem. Vidíte ve svém synovci Davidu Fabiánovi některé rysy, kterými jste se prosazoval i vy, třeba na špičkové úrovni mistrovství Evropy? Tak vidím tam píly, vidím tam takovou to chtění a v podstatě je tam i talent. Já si myslím, že ty geny se nezapřou a něco podědil. Teď je samozřejmě na něm, jak se s tím naloží, protože má, si myslím, velmi dobře našlápnuto. Ale pochopitelně kolem roku 18 až 20 je vždycky taková krizovka. Já jsem ji sám přežil tím, že jsem změnil novýho trenéra a tátu už jsem tak neposlouchal, nicméně byla to moje taková vize a v té době jsem pak dosahoval nejlepších výsledků, takže určitě má našlápnuto a já mu budu přát jenom to nejlepší. No a když už se bavíme o rodinné tradici, ve které pokračuje David Fabián junior, tak bychom neměli zapomínat také na jeho otce Davida Fabiána, kterého také vítám ve studiu. Přeji mu krásný den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Davide, když se tady bavíme o té rodinné tradici, jak se to u vás vlastně táhne už po několik generací? Tak u nás už to trvá strašně dlouho a když to přeskočím na Davida rovnou, tak ten se vlastně narodil na závodech, když já jsem ještě závodil. A já, když jsem skončil poslední sezónu, tak hned David začal svoji první sezónu, takže to jde furt rok co rok. Davide, závodil váš otec, strýc, jezdil i děda. Měl jste vůbec nějakou šanci věnovat se jinému sportu? Tak já jsem vlastně nikdy nic nezažil jiného, než co se týká motorek. Takže vlastně jsem, jak říkal táta, od narození v tom, takže se toho držím, baví mě to a jsem za to strašně rád. Jak jste vstřebával informace od těch starších, zkušenějších? Tak samozřejmě od narození, ať už od dědečka nebo strýce od táty, toho bylo spousta, ale na druhou stranu je to skvělý, protože vlastně mi měl kdo poradit, takže za to jsem moc rád. Jaký byl a vlastně i v současnosti je David žákem? Jakou známku by si vysloužil na pomyslném triálovém vysvědčení? Tak když to vemu žákem ve škole, tak tam je jakoby na výbornou, tam ho neustále chválej. A když to vemu já za sebe, tak bych mu dal tak 2, zase nesmí úplně chválit. Ve většině rodin bývají starostlivé maminky, které se bojí o své ratolesti. Vaše manželka, vlastně sestra Mirka Lisého, vyrůstala v tom prostředí, takže asi jste neměli problémy jezdit neustále po závodě. Tak u nás to bylo bez problému, hlavně jezdila, nebo jezdí stále většinu závodů s náma. A tím, že nejdřív jezdila s bratrem vlastně s Mirkem a pak jezdila se mnou po závodech, tak jí to de facto přijde taky prostě běžný život. Když jsme se tady bavili o tom vašem tréninkovém kempu ve Španělsku, mohli bychom si říci, co všechno se tam musí absolvovat, jestli jsou tam třeba i nějaké jiné doplňkové sporty, kromě samotného tréninku na motorce. Tak moje zimní příprava, co se týká takhle ve Španělsku, té zimní přípravy, tak je to většina na motorce, protože vlastně jsem tam sice celou zimu, ale není tam tolik toho času na ostatní věci, takže vlastně to hlavní je ta motorka a potom následně se k tomu přidávat třeba nějaký relax, nějaký jiný sporty, ale vlastně ta moje fyzická příprava probíhá hlavně v Čechách a ta na motorce ve Španělsku.
A když se bavíme o té přípravě v Čechách, vy využíváte i zařízení Olympu Praha. Jste vlastně jezdcem Autoklubu České republiky. Pomáhá vám to v tomto? Určitě tam je ta pomoc fakt veliká, protože během té přípravy, ať už právě v Čechách, nebo že se můžu připravovat v zahraničí, mi tam můžou víc vstříc a pomoct, takže za to jsem velmi rád a děkuji za to. My můžeme sledovat obrázky, které jsou vlastně z letošní sezóny. Není tam samotný závodník, ale je tam vždy i jeho trenér, asistent, nebo jak bychom to nazvali. Kdo z vás se víc potí? Tak na závodech je to doprovod, což dělám já. Tak na českých závodech, tam je to takový pro mě odpočinkový, ale co se týká třeba mistrovství světa, mistrovství Španělska, tak tam je to samozřejmě všechno hodně na skalách. Hodně se musí vyset jakoby na lanech a tak dále a není na to čas, protože musí být vlastně člověk rychle jako ten jezdec na motorce, takže tam se spotím hodně. Procházíte si ty tratě, které musíte absolvovat spolu, a nebo každý jezdec se dívá pouze na to, co jemu vyhovuje? Tak prohlížíme si to spolu vždycky před závodem, protože tam je vlastně důležité, aby jsme si poradili, nebo mi táta řekl svůj názor na to, takže tam vždycky spolu a musíme se domluvit na té trase, kterou já pojedu. Co ostatní jezdci v těch tréninkových kempech? Dá se od nich něco naučit, nebo si každý to své know-how hlídá? Samozřejmě tam jsou tréninky kolektivní, že nás tam trénuje víc těch kluků najednou, protože ten sport je hlavně o tom koukat na ty ostatní a naučit se od nich něco navíc. Takže vlastně, když jsem ve Španělsku, tak mám možnost trénovat s těma nejlepšíma trialistama na světě. Ať už je to Tony Bouch, Jaime Busto, takže tam, když jsem s nimi na tréninku, tak je to paráda, protože vlastně můžu se na ně koukat, nebo mi i poradí, takže to je skvělé. Je i v těch tréninkových kempech taková ta zdravá závodnická rivalita? Samozřejmě je, protože když se povede něco jednomu a tomu druhému to nejde, tak samozřejmě to chce taky dokázat, ale to je taková ta zdravý jádro, tak. My se tady bavíme o skvělých sportovních výsledcích, ty jsou ale také založeny na tom, že závodník absolvuje velké množství závodů téměř po celém světě. Jak plánujete logistiku, které všechny šampionáty chcete absolvovat, aby se všechno stíhalo, no a aby se to dalo třeba i nějak zafinancovat? Tak v letošním roce už jsme vlastně začali, už máme za sebou první mistrovství Španělska, který dopadlo úplně skvěle. David vlastně zvítězil, což loni byl 3krát druhý, takže skvělý. A teď bude od půlky března následovat první závod mistrovství světa ve Španělsku, pak bude hned další týden v Portugalsku a už to běží až někdy do listopadu, včetně mistrovství světa v Japonsku, v Americe. Takže to je vlastně každý víkend něco se vlastně připravuje letecky, něco se dělá dodávkou, musí to nakombinovat, je v tom zapojeno samozřejmě víc lidí logisticky, aby se to všechno stíhalo a bylo to vždycky včas na tom správném místě, kde se zrovna závodí. Sezóna roku 2025 bude hodně nabitá, nebude v ní chybět i jeden ze závodů mistrovství Evropy, který se jede na českém území. Těšíte se vlastně na tento jeden z vrcholných závodů právě před českými fanoušky? Tak tím, že je to u nás vlastně před mojima fanouškama, když to tak řeknu, tak se těším hodně, protože vlastně tady takovýhle vrcholný závod se jede jenom jednou v roce u nás, jako je teď to mistrovství Evropy, takže se těším moc. Jaké jsou cíle na sezonu? Ve Španělsku první závod, první vítězství, bude tam titul. V České republice by nemělo přijít nic jiného než obhajoba. No a svět, tam už je tvrdší chlebíček. Tam je velká konkurence, takže tam fakt od 5. místa do 20. je to vyrovnané. Jeden závod může být 20., druhý závod může být třeba kolem top 5, ale samozřejmě bych chtěl být v té top 10 každý závod. Takže pánové, já vám oběma jako celému týmu, vlastně závodníkovi i jeho trenérovi přeji hodně úspěchů v letošní sezóně, hlavně na tom mezinárodním poli a děkuji za návštěvu ve studiu. Nashledanou. Nashledanou, my také moc děkujeme. No a povídáním s Davidem Fabiánem mladším a Davidem Fabiánem starším končí dnešní vydání pořadu Svět motorů. S dalším přijedeme už za týden a podíváme se do království ledu a sněhu. Takže na viděnou za týden u televizních obrazovek nebo osobně v sobotu na jezeře Hamr u Liberce.